ředitelka z kulturního, společenského a vzdělávacího zařízení Lexik. Je to paní Lenka Červenková. Zároveň je to ředitelka vydavatelství Insignis. To znamená vydavatelství, které se taky věnuje vzdělávání. Paní Červenková, co byste popřála lípě vy? Dobrý den, já bych si dovolila vás pozdravit jménem Lexiku, vzdělávacího centra a pedagogicko-psychologické poradny. S tím, že jsem lokální patriot, který v Roztokách vyrostl, který tady chodil do školy, který vychoval tady dva syny. A protože jsem nechtěla, aby se za vzděláváním jezdilo do Prahy nebo za poradenstvím až na Mělník, tak vlastně před 10 lety vznikla myšlenka Lexiku. A jsem velmi pyšná na to, že pomáháme vzdělávání, protože vzdělávání je základ, a který je důležitý jak pro jedince, tak pro rodinu, tak vlastně pro celý národ. A moc ráda bych popřála lípě, aby její koruna košatěla, tak jako věřím, že bude růst zájem o vzdělávání. Děkuju. A to si přejeme my všichni. Moc děkujeme. Paní Červenková.